Ahoj lidi, zdraví vás Domísek a Danisek a je to náš další video. Test oken u Škoda. Určitě je to Made in Čechoslovák. Tak, vezmeme šutry. Tady vidíte, že jsou pravej. No ano, můžeš házet. Dobře, a teď dívejte. To byla šuma, netrefa. Vidíte? Vidíte? Nic. Další okno. Nic. Vidíte? Tak a teďka? Koukněte. Ani jedna křuplina. Dobrá věc. Dobrý, ne? Tady je jenom špína, protože ty kameny byly špinavé, vidíte, no. Jo, Já špína. Tady byly ty kameny špinavé, Tak. no. To opravdu jenom špína. Doopravdy jenom špína, je to můžu potvrdit. Takže my se s váma loučíme u dalšího videa zdarec. Čau! A komu se líbíme, dávejte odběry, lajky a hlavně komentáře. Budeme rádi za to, jak se vám líbí. A sledujte naše další videa. Zdarec!